Vítejte u vysílání Kuřimského magazínu. V tomto vydání uvidíte měření rychlosti pomocí radarů v Kuřimi a nová kniha o Kuřimi s názvem Kuřim z první ruky. Městská policie v Kuřimi už funguje v plném nasazení. Součástí jejich práce je i úsekové měření rychlosti. Radary se nyní nachází v lokalitě s kritickým nedodržováním povolené rychlosti, a to v ulici Pod Vinohrady, prakticky po celé její délce. Důvodem, proč zde bylo úsekové měření zvoleno, je to, že se jedná o poměrně frekventovanou trasu, kde chodí jak hodně lidí, kteří zde bydlí, včetně lidí třeba, kteří bydlí v kolébce, chodí tudy hodně lidí nakupovat do nákupní zóny Penny, Lidl a na zahrádky. Chodí zde poměrně hodně dětí, chodí zde lidé se psy, protože na horním konci ulice je psí cvičiště, chodí zde lidé na vycházky, chodí zde hodně třeba maminky z kočárky a chybí zde chodník. Ten chodník jsme vybudovat chtěli, bohužel se nám nepodařilo vykoupit pozemky, které k tomu potřebujeme, protože část pozemků v trase toho plánovaného chodníku nevede po pozemcích města. V ulici platí zóna 30, kterou bohužel řidiči často nedodržují. Pravidelně zde měří policie České republiky a ty výsledky měření jsou tristní. Za hodinu je to třeba 20-30 překročení rychlostí. Některé i o násobek výjimkou nejsou ani rychlosti, které přesahují 60 km v hodině nebo i 70 km v hodině. Takže jako rozumné řešení, které je nejlépe dosažitelné, nám přišlo sklidnění automobilové dopravy právě za pomoci úsekového měření. Zkušenosti s provozem úsekového měření v ulici Pod Vinohrady máme. Ten systém kamerový, který to zajišťuje, běžel poměrně dlouho ve zkušebním režimu. Ten zkušební režim jsme zde měli proto, abychom jednak odladili veškeré technické a organizační detaily a jednak také proto, aby i kuřimští řidiči nebo ti, kteří tudy projíždějí, měli čas toto měření zaregistrovat, zvyknout si na to, že bude měřeno a možná i postihováno překročení rychlosti. Ten zkušební provoz ukázal, že byť to zařízení tam je, řekl bych, poměrně viditelné. Součástí toho zařízení je třeba infračervené přisvícení nebo červené přisvícení pro potřeby fotografie, tak opět velká část řidičů, bych řekl, zcela ignoruje toto zařízení a denně jsou to desítky překročení rychlosti, a to překročení rychlosti takové, které už je i mimo nastavenou toleranci. Ostrý provoz úsekového měření v ulici Pod Vinohrady byl zahájen v pondělí 7. prosince. Zjištěné přestupky budou dále vyhodnocovány a předávány do správního řízení, tedy i pokutovány. Já chci říct, že nevnímáme radary v ulici Pod Vinohrady jako nějaký nástroj represe nebo nástroj pro vydělávání peněz do městské pokladny. Zkušební doba, která tam byla poměrně dlouhá. A to, že zařízení v ostrém provozu zveřejňujeme, zveřejnili jsme to na městském Facebooku nebo já na svém profilu Facebookovém, a budeme jenom rádi, když nebudeme muset dávat žádné pokuty, protože primárním cílem tady je opravdu zvýšení bezpečnosti chodců, takže já na všechny apeluji, aby tu rychlost, která je zde 30 km v hodině a je zde z dobrých důvodů, tak aby všichni dodržovali. Město má pro měření v záloze ve spolupráci s policií České republiky ještě několik vytipovaných úseků. Jedno z nich je ulice Zámecká, to je ulice od křižovatky, která je na příjezdu od Tišnova dolů směrem na Jinačovice. Tam tím důvodem je to, že také je zde často překračována rychlost. Opět to máme potvrzeno jak statistikou z radaru, informačního radaru, který je tam umístěn, tak měření policie České republiky. Opět zde to překračování je spíše pravidlem než výjimkou.
A opět ta rychlost, která je zde naměřena, bývá hodně vysoká. Zase výjimkou není 70-80 km v hodině. A navíc dole je poměrně nepříjemná křižovatka, odbočení na Moravské Kmínice. A zde poslední dobou, kromě toho, že narostl obecně provoz, tak také narostl počet havárií. Takže to je druhé místo, kde už máme vyřízen souhlas policie České republiky a zřejmě tedy přikročíme k měření i v tomto místě. O měření rychlosti projevili zájem i sousední obce. O to by se pak postarala městská policie Kuřim. Nejdále zatím je projekt měření v Lelekovicích. Tam si obec rovněž již získala souhlas policie České republiky a zpracovala projekt pro územní řízení. A teď tedy jednáme s Lelekovicemi o tom, jakým způsobem by to měření vzniklo, kdo by ho za jakých podmínek provozoval a tak dále. Takže uvidíme, jak budeme schopni s Lelekovicemi se dohodnout, ale zájem mají i další obce, třeba Jinačovice, Česká, Čebín, a tam ale ty projekty nejsou tak daleko jako v Lelekovicích. Jednáme rovněž o měření rychlosti na křižovatce Blanenské se Svitavskou. A to je opět z podnětu policie České republiky, protože i zde je omezená rychlost na 70 km v hodině. Ta rychlost bývá také často překračována. Teď samozřejmě nemluvím o kolonách, které zde bývají, ale v době, kdy ty kolony nejsou. A přes vozovku zde přecházejí chodci, protože jsou zde autobusové zastávky. Není možné tam umístit přechod pro chodce. A není možné to řešit ani závlekem autobusu do Kuřimy. Z provozních důvodů toto nelze, byť jsme o tom s Kordisem a Jihomoravským krajem jednali. A takže další měření teoreticky by mohlo být zde, ale i tady jsme na začátku celého procesu. A jednáme ještě o nějakých úpravách u napojení podlesí, aby bylo možnost podlesí nějakým jednodušším způsobem bez většího rizika havárie vyjet a připojit se na státní silnici, na Svitavskou silnici. Asi každý, kdo z podlesí někdy vyjížděl, tak ví, že minimálně nějakých 14 hodin denně, možná i více, je to problém, protože doprava je tam hustá. Opět vzhledem k tomu, že ten výjezd je v údolí, tak z obou stran, pokud to umožňuje situace, tak řidiči často rychlost překračují a ten nájezd bývá velmi často rizikový. A tady je ta situace trochu komplikovanější, aby bylo možno dosáhnout nějakého bezpečnějšího nájezdu, bylo by nutno omezit rychlost aspoň na 70 km v hodině. Momentální fázi jednání s omezením rychlosti nesouhlasí ani dopravní policie a ani Jihomoravský kraj, jeho odbor dopravy, který v konečném důsledku potom stanovuje dopravní značení. Takže tady jednáme dále a uvidíme, jestli budeme schopni se na něčem dohodnout. Nicméně musím říct, že vnímáme, že to místo je nebezpečné a snažíme se už poměrně dlouhou dobu s tím něco udělat, ale zatím bez úspěchu. Ta poslední jednání byla někdy před 14 dny s výsledkem, který už jsem tady říkal. Předvánoční trh obohatí pro občany nová kniha, trefně nazvaná Kuřim z první ruky. Zaujmout by mohla celou řadu čtenářů, především pak pamětníků. A kdy jindy zavzpomínat na staré časy, než právě o svátcích na sklonku roku? A my se snažíme zmapovat novější nebo nejnovější kuřimskou historii. Jedním z těch prostředků je také vydávání knih. Těch knih už vyšlo několik. A na, abych to tak řekl, předvánoční trh přijde kniha další. Je to kniha, která zachycuje, řekl bych, opravdu ty nejnovější dějiny Kuřimy, končí v 70. letech minulého století. Jejím hlavním autorem je pan Arnošt Vermousek, který už nežije, ale kniha čerpá z jeho vzpomínek a ze vzpomínek dalších lidí, kteří dnes ještě jsou naživu, čili není to jenom přetištění vzpomínek pana Vermouska, ale je tam i rozsáhlá doplňující a editační práce. Tu odvedl pan Jiří Plocek, který
je jeden ze dvou odborníků, kteří se o nejnovější kuřimskou historii zajímají a zpracovávají. Pamětnická kniha Kuřim z první ruky, psaná kuřimským rodákem, by mohla být krásným vánočním dárkem. Staré časy oživí historie kuřimských míst, jako třeba různých hospod, kamenných památníků a působení Sokola. Já jsem tu knížku připravil redakčně, ještě s jedním kolegou, ale já jsem vedl tu práci a vlastně jsem připravil i její koncepci k vydání. Takže je to taková, je to takový unikátní konvolut neboli soubor několika pamětnických spisů. Ta knížka představuje v podstatě práci nebo pohled člověka, který celý život žil v Kuřimi, opravdu ji znal z první ruky a byl nadšeným takovým, bych řekl, místopiscem a někdy i kronikářem. Byl vzdělaný, uměl to, co chtěl, co potřeboval, uměl velmi dobře napsat. Spolupracoval i s jedním historikem z okolí, když něco potřeboval vědět. A vlastně zobrazuje se tam skutečně určitá rovina života v Kuřimi, tak, jak ten člověk toho byl svědkem. On byl přesvědčený Sokol, Arnošt Vermousek patřil k významným funkcionářům kuřimského Sokola. Potom byl vynikající muzikant, vzdělaný, dále vynikající zahrádkář a zajímal se o historii, o kulturu, o všechno. Takže ta knížka vlastně je tvořena souborem tří prací. Jedno jsou kuřimské památníky, druhá práce to jsou kuřimské hospody a třetí práce je kronika Sokola Kuřim. Na trhu je kniha k dispozici od 7. prosince. Ke koupi bude jednak v kulturním domě, jednak na pokladně městského úřadu. Jednáme i o dalších prodejních místech, například v městské knihovně. Každá vydaná kniha má svůj příběh. O to, aby kompilace Kuřim z první ruky neskončila jenom v šuplíku, se postaral především pan Jiří Plocek. Já vlastně jsem už vyšel z té předchozí práce pro Kuřim z knížky Malé příběhy velkých dějin. V níž jsem u řady těch starších pamětníků narazil právě na Vermouskovo jméno a při pátrání v kuřimském archivu, který byl tehdy ještě uložen ve skříni na radnici, jsem objevil práci kuřimské památníky právě od Arnošta Vermouska. A teď jsem si říkal, co to bylo za člověka, jak to, že prostě běžně se s jeho jménem nepotkám. No a tak jsem potom začal pátrat, no a ti starší, třeba pan Hejmala nebo paní Domincová, říkali, no my jsme Vermouska znali, jasně, on bydlel tam a tam a to. A teď mě vlastně navedli na tu stopu a já jsem zjistil, že ten člověk napsal celou řadu právě užitečných prací a že byl opravdu patriot v tom nejlepším slova smyslu. I v tom třeba, jak byl politicky nezávislý v zásadě, takže on ty věci i v té době, kdy to psal, většinu prací v 70. letech 20. století, vlastně je to pěkné čtení i dodnes. To mě teda zaujalo velmi, protože to nemá každé město takového člověka. Samozřejmě, že tam byly věci, člověk objeví chybky, nebo i ta dikce, on prostě, protože byl starý kuřimák, tak samozřejmě mu tam to lavírovalo použití kuřím, ten kuřím a ta kuřím, že jo. Tak to jsme museli sjednocovat, já jsem to ale v úvodu přiznal, co jsme všechno udělali. A samozřejmě byl to amatérský historik, takže některé třeba ty historické detaily nebo kontexty nejsou úplně přesné, ale to jsme tak mírně jenom opoznámkovali. V zásadě spíš se šlo o to sjednotit styl a opatřit k tomu ilustrace a obrázky. Mě tam překvapilo celá řada věcí. Já když jsem dělal na knížce Malé příběhy velkých dějin, na těch pamětnických záležitostech, tak ke spoustě věcí jsem se dostal a hlavně mě vždycky šlo o to ponořit se do atmosféry toho městy se nejdříve, potom města, tak jak se rozvíjelo a jak to tady všechno prostě košatělo a v tom 20. století i vlastně překotně, že jo. A ten pan Vermousek mě překvapil jednak určitým nadhledem, s jakým píše, potom v podstatě velmi čtivým stylem, on měl literární vlohy, no a pak o některých věcech tam skutečně psal z první ruky, když už jsme u toho zajímavějšího pro lidi, tak třeba o těch hospodách, on samozřejmě všechny ty lidi znal, ty majitele, protože sám byl muzikant, tak chodil hrávat do hospody, měl kapelu taky už mezi válkama a
to je všecko opravdu tak, jak kdyby to psal Hrabal někdy, až jo, tak moc dobře napsané. A z toho zase píše neobyčejně, bych řekl, usedlým, koncentrovaným způsobem o tom Sokolu, jehož byl významným činovníkem a měl samozřejmě nejen svoji paměť k dispozici, ale i materiály dalších pamětníků a myslím si, že i částečně starou sokolskou kroniku, takže je to velmi zdařilý kompilát o životě velké organizace, která v podstatě určovala kuřimský společenský život ve 20. století, až do té doby, než byla zrušena komunisty. A právě taková kniha je vhodná pro všechny kuřimské patrioty. Jednak tam pozná místa, třeba u těch kuřimských památníků pozná místa, která prostě potkává při svých procházkách, nebo prostě když jde přes Kuřim. A potom ten text o památnících dovoluje čtenáři zasadit některé věci i do historického kontextu, protože pan Vermousek v podstatě za každým z těch památníků připojil určitý historický exkurs. No a pak myslím si, že spousta těch věcí v člověku opravdu probudí, když pak jde přes nějaké místo, a konec konců teď tady stojíme u Alberta, na místě, kde tady kousek bývala stará radnice a hospoda na radnici a prostě spousta dalších věcí, tak najednou se to všechno zpřítomní a člověk zjistí, že to, co může vypadat i postupem doby, jak se to vyvíjelo, bouralo se, stavilo se, ne všechno je úplně uspořádané a krásné, třeba dneska člověk si na to musí zvykat, ale to, co tady bylo předtím, tomu dodává další rozměr, že najednou tady nevidíte jenom holý baráky a holý zdi a kameny a já nevím co všechno, ale vidíte, vnímáte, že se tady děl život, že tady probíhá legrace a že prostě tady žili lidi. A to je, myslím, velmi důležité.